Hello there, tady Hereselor z Galaktického podcastu. Jak můžete vidět, dneska tady nejsem sám, mám tady Crazy Pita. Čau lidi. My vás tady teda přivítáme u prvotní epizody Galaktického podcastu jeho přehledu, kde zde mám otázky na člověka, co se teprve začíná zajímat o Star Warsový univerzum a celkově o informace, jakožto osoba, co se tomu věnuje v podstatě celý život. Tak máme tu prostě připravené otázky z jeho hlavy, protože z tohohle člověka dokážete vyndat úplně všechno, co vás napadne za otázku. To je pravda. Řeknu to jednoduše, jsou tady věci, co fakt na kameru říkat nebude. Třeba, co tě napadá? Třeba jedna z otázek, která mě napadá, je, jestli byl silnější Vader z legend nebo z kanonu. No tak k tomu máme jednoduchou odpověď. V podstatě to, co jsme viděli ve filmech, byla jenom část jeho v podstatě naštvenosti oproti Palpatinovi, co mu provedly jeho pomsty. Ale nejsilnější momenty prostě bylo, když se kompletně naštval. Takže jo, dalo by se říct, ono ve filmech to nebylo zobrazené, spíš v kanonových komiksech byl, než v legendách. V legendách, v komiksech maximálně bylo, že se podařilo ho obrátit na světlou stranu. Nabarvil se oblek místo černo na bílo. Měl bílej plaš, chodil celkově. Měl bílej světelný meč. V podstatě se s ním stal šedý Jedi. Takže vlastně využíval v obě strany síly, když přesně, se to tak vezme. Přesně že? Tak, no. Akorát v té jedné byl asi více jakoby vycvičený. Přesně, a to byla právě temná strana, kterou on využíval, ale pro dobrý účely. Nedokázal se v podstatě propadnout v temnotě. Aha, takže vlastně... jako když to řeknu jednoduše, že kdyby byl třeba na nějaký lodi, nebo měl bych třeba flotilu a šel bych bojovat proti Vaderovi, a já nevím, zničil bych mu 90% jeho flotily a on by se vytočil, prostě nasral, tak by dokázal zlikvidovat celou moji flotilu. Teďka myslíš Vadera předtím, než by se stal šedým Jedi, nebo Vadera v temné straně? Teď myslím Vadera, než by se stal šedým Jedi. No tak samozřejmě, Vader byl doslova zabíjením rebelů, prostě posedlý. Aha. Lovil, prostě snažil se dostat nepřátelé z císaře před spravedlnost. Aha. To byl celý jeho úkol, celý jeho poslání od Palpatina. Vytvořit pomocí senátorů, který jsou spolehliví a jsou loajální Imperium, vytvořit je a nechat je prostě, aby Fale jakoby vytvořili falešnou jakoby tu buňku proti Imperiu, což se pak stalo, no. No jasný. Viz seriál Star Wars Povstalci. No to jo, že tam jako tam proti sobě šli hodně tvrdě jako. No právě. Což jako byli, nejdřív to samozřejmě byli klasický ty, ale potom partizáni, ne? No a potom se to podělalo. Který dělali takový ty jako záškodnický činnosti. No a pak se to samozřejmě podělalo únosem Kanana, přivolání Vadera, přivolání Tróna. Tak což, to byly vlastně bude přátelé Vader a Tron, ne? Myslím. No, nebyli si přátelé, ale byli si velmi jako... Měli stejnou vizi. Aha. Oba dva chtěli prostě pro císaře to nejlepší. Jasný, že... Na venek. Chápu, ale uvnitř prostě chtěli v podstatě vládnout. Montron, když ho třeba zradila guvernérka Priceova, který on dal za úkol, když on letěl za císařem, aby hlídal zásoby paliva pro jeho továrny nové stíhačky. No jasný, že? Rebelové zautočili na město a zničili palivo. Price, když Tron přiletěl, Priceovou málem zabil za to, že ho prostě selhal. Zklamal. Důstojnici, která s ním byla desítky let. Prostě klidně zabije. Jen kvůli tomu, že mu zničila prostě jeho projekt pro císaře. A on Tron byl jako citlivý na sílu, nebo ne? Nebyl, to byl tak inteligentní, on to byla rasa šisu. On byl tak inteligentní, že prostě Palpatine v něm viděl takovou prostě mocnou zbraň, že se ho prostě povýšil hnedka po první bitvě na velkoadmirála a udělal z toho, měl z něho největšího v podstatě velitele flotil v Imperiu. Jasný, takže on byl v podstatě vlajkový generál, když se to tak vezme, přes který šly veškerý rozkazy. Asi tak, no. V podstatě by se dalo říct, že Tron, než zautočil na nepřítele, tak ho několik měsíců studoval, jeho historii, zkoukal, jakým stylem útočí. To je docela chytrý jako z nějakého strategického hlediska, když jako víš, já nevím, tvůj nepřítel prostě používá primárně stíhačky, tak prostě hej, využiješ to nějak, že no právě, on stíhačky jsou sice rychlý, ale nejsou moc... Tron využíval tu taktiku, že třeba byl útok na planetu Avalon, kde právě rebelové měli základnu. No. A on udělal to, že zahájil nejdřív orbitální bombardování, dal chvilku klid, mezi tím rebelové zautočili, on se stáhl dál od planety,
vyslal jenom malé lodě a velký desert, který nechal vzadu. Aha. A sám potom pomocí stíhaček zničil skoro všechny lodě a donutil rebely se stáhnout zpátky na planetu. Jasný. Kde nakonec vyslal pozemní útok. Takže tam je pak vlastně nakonec dorazil v podstatě, že? Nedorazil, utekli. Hlavní postavy utekly, ale asi tak 80% tam padlo. Jasný, prostě 80% jejich sil. Jejich prostě lodě, pozemní padlo, jednotky, prostě tam byly zajatý nebo prostě zabily. Tak to je celkem chytrý, jako. Hlavní postavy a pár prostě vedlejších lodí uletělo. No jasný, že. A jakoby, jak by bylo těžký zabít Vadera, kdybych byl Jediem? Díky tomu, že Vader byl samozřejmě původně Anakin Skywalker, což bylo jeden z nejlepších šermířů a používat celou síly i nejlepších pilotů v galaxii, no. Bys musel vymyslet takovou taktiku, co by Anakina nenapadla. Aha. Řeknu to jedno, když se podíváš na klasický rebel, ty útoky jsou v podstatě stejný. Rychle přiletě, rychle útoč, no, rychle vypadně. V podstatě gerilová taktika, když se takhle zmenuje. Ano, a což, co když se na ně vemeš, tak on to chápe a vidí, jak to má pořád, jak oni to dělají pořád. Aha. Ale ty, kdybys přišel s nějakou jinou taktikou, no, tak myslím, že by ho to zmáhl. A měl bys potom větší šanci. Takže já třeba, když a sám jako jedna ve jedna, nemyslím si, že bys jako dokázal vyhrát. Aha. Ale jenom z důvodu, že je tak silný v mysli, že by tě dokázal zabít, jenom když by se s ním přiklíbil. Takže on by mě prostě na určitou vzdálenost dokázal vycítit. Jo, ale to zlikvidovat. Prostě řekl, buď záleží hlavně na jeho náladě, buď by si s tou hrál a chtěl by, abys trpěl, anebo tě zabije prostě hnedka. Chtěl by si to prostě užít, že jo? A chtěl, a potom, aha, nebo by tě zabil hnedka. A vlastně na jakou vzdálenost on by mě dokázal vycítit? To bylo ukázané ve filmech, třeba používali hologramy a on přes hologram... Přes hologram... Škrtilo lidi, že? Ano. To jsem jako viděl v pár filmech, že? No to bylo v epizodě 5 jenom to neviděný. Aha, nebo prostě... On nemusel ani tu osobu vidět, on stačil zjistit, kde je. Třeba z ní právě vidět ten hologramový ten, nebo slyšel jí. A on se na ní zaměřil pomocí toho ostatního člověka, vycítil jí a potom ji dokázal využít. Aha, ale musel by mě, napřed by musel vědět, kde jsem, anebo by musel vědět, jak vypadám, aby mě Ne, to je takhle to nefunguje. Ne, spíš by musel, on by tě musel vycítit, že něco právě máš čeku. On by to poznal, on by to poznal podle tvých reakcí, podle tvého chování. Takhle spíš myslím, že by to fungovalo. Jasně, tak, ale jako takhle, když bych třeba postavil Vadera proti nějakému patologickému lháři, tak on by to nepoznal, Vader, ne, v podstatě. Pokud by byl, kdyby byl doslova jako psychopat. Pokud by ten lhář byl excelentní, tak by to Vader... Nemám to chá, jako spíš... Tohle by mě třeba zajímalo. Spíš jako pravděpodobně by to rozeznal za nějakou dobu, než jako hnedka. No jasně. Jako když si to tak vezmeš, tak hádám, že ta síla funguje jako, že jsi schopný poznat i některé psychologické věci. Ne, hlavně díky síle můžeš číslit myšlenky, takže můžeš zjistit, že je ten lhář. No, jasný, ale musel by se na to soustředit. Nesměl by se soustředit na to, že k tomu ještě mluví, musel by na to mít klid. Aha. Takže kdyby se třeba dohadovali o něčem, no, a ten lhář by mu lhal, no, tak by Vader to nezjistil, protože není v klidu. Jasný, nedokázal by se soustředit na to, že mu lže. Jasně, takže kdybych furt měl nějaký rušivý podměty okolo něj, tak on by to nedokázal zjistit. Reálně jo. To by... Že třeba já nevím, že mu chci zničit nějakou loď nebo podobně. No pokud, by, pokud, jako bys, pokud bys dělal třeba, vemu příklad, dělal bys, že jsi prostě, že jsi zběhlej rebel, no, nahlásíš pozice svých přátel, že... jakoby, ale ve skutečnosti mu lžeš, takže pošleš jeho i imperiální jednotky někam jinam. Prá, a můžeš provést útok úplně jinam. Aha. Takhle to myslím, že by to fungovalo. Jasný. Nemyslím, že by to fungovalo tím, že ho prostě překecáš, aby to nedělal. To by se to bych asi to reálně, asi to by tě zabil rovnou. To by mě spíš koplo do prdele, mám takový pocit. řeknu to, nevím, že takovou dlouhou robotickou nohou, že. Řeknu to jednoduše. Když Vader byl, to je kanonový komiks, to není legendový, byl na Hvězdě smrti, kdy letěl najít rebelskou buňku, no, byl přepadený, jeho stíhačka byla poškozená. On se vrátil na Hvězdu smrti, no, a šel za, šel za doktorem, aby se vylečil. Aha. U toho doktora byla sestřička, která měla v podstatě měla vize, aha, byla lehce spojená se sílou, měla vize, že, jasný, že doktory prostě nenávidí, chce jí zabít. Aha. A měla vize s tím, že se zamiluje do Vadera. Aha. A měla vize společně, že to, že ho zabijou. Že ho zabijou toho doktora, že? Přesně tak. Ale ono se nakonec stalo, že von Vader jednou byl právě u ní. Aha. Nechal si, nebo u doktora, nechal si tam plášť a ona mu donesla do jeho meditační místnosti. No. Kde ho našla bez helmy. Bez helmy, jasný. Vader prostě se na ní díval, vytáhl meč, propíchl ji. Taky dobrý. A pak se ozval na musek. Uklidte mi bordel z kajuty. Taky dobrý. Prostě říkám, jasný, z toho bys nevyndal nic. Toho, no, to asi ne, že? Prostě to je tak zlomený člověk, z toho bys nic nevyndal. Nevyndal, aha. Ale když i podle legend,
v legendách se ho podařilo Rebel Moss zajmout a vyslíchat pomocí jednoho z Jediů, který přežil rozkaz 66. Mistra Ramakoty a Vader, co udělal? Že se pomocí síly sám zabil. To jde? Prostě si pomocí síly zrostil srdce. Ty jo, taky dobrý. A pro... Ale aby, jako... aby ho ne... Protože... taky dobrý. Protože on se chtěl tam dostat. Aha. Oni chtěli se dostat, jakoby ho chtěli napíchnout na jeho ten počítač a chtěli se zjistit o nějaký informace, o nějaký imperiální, protože aha, jako má ty přístroje, tak samozřejmě musí se někde do, musí někde sundat ty oblek, musí se no, nabít. To je jasný, že... Musí vyprazňovat se, musí, no, musí se vyčistit. Musí se tam asi doplňovat léky a podobný věc. Přesně tak, tak, oni, tak, chtěli to, tak, údrbu, tak chtěli zjistit, kde, odkud on přiletěl. Aha. Ve skutečnosti přiletěl z Mustafarou ze svojího hradu. No jasný, že... Což je normální od Vadera, ale to právě, on, než k němu přišli a chtěli ho doslova rozebrat, doslova s něho chtěli orvat ty robotické součástky, ho stanuli pomocí prostě juntových pušek, ho prostě vypnuli. No jasný, že... Takže jako sílu dokázal umět, ale on právě kota u něj byl a chtěl ho zabít mečem, byl připravený na to, kdyby se prostě vzdoroval. Aha. Ale on místo, ho... on místo toho Vader prostě se zabil sám. Jasný, a on by ho třeba nedokázal negovat jako silou, že by proti němu tlačil sílu, aby on nemohl použít tu svoji. Kota zase tak nebyl silný, to byl Jedi, který byl jenom vyškolený na padavana, pak zdrhnul z Jediského chrámu a bojoval sám na vlastní pěst proti droidům. Jasný, že? A pak se asi naučil asi nějaký techniky a podobně, hádám, asi jo, pravděpodobně, no, že? Ale to je příběh Galena Mareka, který tady teďka nechci vytovat, no, to je jasný, na spoustu hodin, protože to je tak dobře udělaný příběh. A hlavně tak jako i promyšlený a celkově, že? Právě. No. Což jako můžeme říct někdy jindy, to, no, to není můžem, problém, že? To je příběh, který já zbožňuju, dá se o tom krásně mluvit. Ale samozřejmě můžete napsat, pokud byste chtěli. Není problém. Není problém, já mám času dost. My se tady scházíme skoro každý den, tak není problém. To můžeme natočit klidně jako točit každý den. No. Nebo každý druhý den, že? Záleží, no. No jasný, že? No ale to, tohle jako dobrá tématika, co ti no, na... Tak, jako, on, říkám, dokázal se zabít sám. Aha. Prostě tím, že prostě pomocí myšlenek jenom se rozvrtil srdce. Aha. A v podstatě se odpojil. No jasný, že tím už by se v podstatě neoživil, že? No, protože oživili ten přístroj, co má na sobě. Jasný, ten byl napíchlý na renovou zůstavu přes jeho oblek, dával do něj pořád léky, aby, nebo spíš ze začátku Palpatine do něj nic nedal, aby bylo víc na straně, aby víc se snažil healovat pomocí prostě síly. A nakonec Vader si ten oblek samozřejmě upravil, byly asi 4 verze toho obleku jeho, kde nejlepší právě měla odolnost vůči blástrům, vůči ohni, v podstatě dokázal přežít cokoliv i vákuum. Takže to byl v podstatě, juggernaut, když by se to dalo jako přirovnat v dnešní době, že třeba. Jako to jo, ale to jako jo, ale spíš bych ho přirovnal spíš víc k tomu kybernetickému, nebo spíš exoobleku, než jako k juggernautu. Jasný, chápu, že. V podstatě jenom oblek, co ti zvyšuje sílu. Jasný. Když si to vem. Nemáš nohy, nemáš ruku. Nemáš, co uděláš? On měl vlastně jenom jednu ruku, myslím. No a druhou měl do půlky do ramky. To měl vlastně od lávy, jak se spálil. Ne, to můj Obi-Wan usekl. Jau, úplně nechceš. Jako. On v podstatě na kynu skočil salto. Já při tom rozsaženou ruku chtěl prošit Obi-Wan, tak on sekl jak ruku, tak i nohy. Jau. Nohy mu sekl v koleni. Jasný. Takže to je, že jo. No, a on v podstatě spadl potom do té lávy. Ne, do lávy, do popela a svěl do lávy. Jau. Musel celkem bolet, jako. Ono to by se vydálo, ani jako člověk moc dlouho nepřežil, ne? A jelikož jako ona ho v podstatě ochránila taky síla, že v podstatě... No jasný, že. On hlavně měl, on mu Obi-Wan neusek robotickou ruku. Kdyby mu usek tu robotickou ruku, kterou přišel s Rebetem Duku, tak on by se nevyškrábal z ty lávy a uhořil by. On by se nevyškrábal ani pomocí síly. Ne, protože ty bolesti prostě... Jasný, si to děn, jako dokázal by to, ale na to si prostě nejseš... Nemáš jistě, tak dobrou mysl rovnou no v tenhle moment, ne, on nedokáže se zpamatovat v tenhle moment. Aha, tak to je. Jako reálně, představ. Reálně, k čemu bych ti to přirovnal. To je v podstatě. Si představ, zkus se soustředit. No. Kdyby se na tebe rozběhl člověk a nakopl by tě od mezi nohy. A zkus se v tomhle momentu soustředit. K tohle jako přirovnání. To by asi nešlo.
ale teďka si to vem, že ještě z 10 násob minimálně. To možná protože, to násob. No, no protože teďka prostě seš v hlavě, co má kolem 1000 stupňů. No to jo. A seš prostě... A hoříš v podstatě. A hoříš. Způsobem, že... Kůže se ti taví v podstatě. No to jo. Že... To je stejné, kdyby se spolu třeba kyselinu, úplně no, to jo, stejný. Že to a v tomhle se zkusou svět, to prostě nejde. To bys nedal, že jo. Jako mentálně bys se určitě nedal, jako. Ale jak dlouho vydržel Darth Vader bez podpory života? Kdyby mu někdo třeba vyřadil něčím. Kdyby mu vyřadili? No. Jak kdyby mu vyřadili celý ten ovládací panel, nebo kdyby mu zničili, zničili helmu a oblek? Celkově, kdyby mu zničili jak helmu, tak oblek i ten panel, že? Do pár minut. Pokud by mu vyřadili jenom helmu, že by mu ji poškodili, třeba rozsekli na půlku, nebo, no. Nebo prostě udělali do toho díru, no. Nebo prostě střelili ho do toho panelu. Aha. Vydržel by, protože by byl izolovaný, neměl by prostě přístup k tomu vzduchu, který by mu reálně začal mu prostě ho z toho bolet to tělo, začal by mu z toho blbě. Jo, aha. Takže on vlastně potřeboval nějaký určitý přefiltrovaný vzduch, když se to řekne jednoduše. No proto má to identické dýchání, proto je to v podstatě jako zbroj Stormtrooperu. Jo, aha. Máš tam prostě filtry proti plynu, proti jo, váku, chápu, můžeš proti dýchat, můžeš vydržet ve vesmíru s tím oblekem, to stejně jako Stormtrooper. Jo, aha. I obyčejný Stormtrooperský oblek může no. Vydržet ve vesmíru. Ve váku. Ale jenom určitou. No to je jasný. A Vader to má úplně stejně v podstatě. Ten tam vydrží nemilně v podstatě. Protože jo. Má ten generátor z toho vzduchu. V podstatě, jo, mu, to, v podstatě mu to vcucne vákuum a předělá mu to na vzduch. Aha, anebo mu to vlastně přetvoří ten jeho vydechnutý vzduch. Ne? Přesně, to stejný může dýchat pod vodou. Může. Aha. Takže on by v podstatě mohl plavat tím pádem. Teď on plaval, Vader plaval, to byla v komiksech taky jo. Útok na Mon Calamari, na vodní jo. Svět. No, jenom pomocí síly bylo prostě rychlejší než jejich nějakých čtruny. No jasně, tak ono tam máš nějaký ten force speed, ne? Když ne, pomocí force speed, že prostě v podstatě se jenom rychle odrazil od výsadkový lodi. Aha. Byl rychlejší a prostě tam šlo, že museli, chtěli v podstatě zasadit výrobu lodí pro rebely. No jasně, ale nepodařil, prostě rebelové neměli další jako v podstatě ale síly. Ale nepodařilo se jim to. No jasný. Jasně, králův poradce byl zabit, ale aha. Tady šlo o to, aby spíš vyřadili samotného krále. No jasně, tam úplně nešlo o nějakého poradce, že to tam bylo asi jedno v podstatě. Ta říkám, tam šlo právě o krále, který se jmenoval Tečal, nebo Tešal, nebo jak tam. A on právě měl smlouvu jak s Imperem, tak znovu tak v podstatě rebelma. Aha, že jim bude vyrábět lodě. Ne, že Imperium bude vyrábět lodě, který pošle na orbity a rebelové v podstatě si je vemou pro sebe tím, že je napadnou. Aha. Oni nemůžou prostě vyrobit lodě i rebelům. Oni museli to, firmy to dělali tak. Firmy dělali tak, že prostě no. Posílali lodě Imperium třeba. No. A rebelové někde během cesty napadli, protože tam nebyl samozřejmě konvoj imperiální. Tak to dává smysl, ale tím pádem to si to mohli zdrhli. To je dost chytrá taktika tohleto. Jako. Právě to dost, jako, i když to je jednoduchý, tak to dává smysl docela velký, jakože, že ono v podstatě vyděláš na obou stranách, když se to tak vezme, že svým způsobem, že. Vydělá na tom firma, protože Imperium zaplatí a vydělá na tom postelci, protože mají loď. No to jo, že, a oni ty lodi nešli nějak třeba lokalizovat ve vesmíru. To jo, ale oni měli tak dobrý techniky, že se to vlastně za chvilku zbavili. No jasný. A nebo tam poslali náhradní si ty. Prostě. Systémy v podstatě nějaký. Ne, náhradní ty. Náhradní GPSku třeba, jakože... Já si to... chápu, že to v podstatě rozebrali nějaký panel a v podstatě to tam asi... Nahradili za jinočí. To je docela, to je taky chytrá taktika. To se třeba používá i v dnešní době. Když třeba se kradou auta, tak tam, když tam je GPSka, tak to někdo prostě vyndá, že na zdar. Že to nezaměříš potom, no, že? To. A dají do pozice, kde to auto bylo, no. No, maximálně. Pak to se pak vyhazuje z okna, to dělají, že... Jasně. Že to... Já nevím teda, jako, jak to přesně funguje. Ale hádám, že ta GPSka si nějakou dobu, i když ji vydáš, by měla vydávat signál nějaký, že? V podstatě tam mám, jak může mu třeba záleží, jak je ráno. No jasný, ale hádám, že u nějakých kvalitnějších to tak funguje, jestli to, jestli to funguje třeba jako GPSky nebo lokátory, co mají třeba federálové, tak jasně, to má malinkatou bateričku v sobě, no to aby to vydrželo někdo. Tak vím si, že jako ty federální lokátory vydrží třeba měsíc klidně, že dejme tomu. Protože zase si vím, jak je to malý, i když je to prostě prťavočky, třeba jako štěnice si vím. No jasný. A vydrží ti to prostě takovou dobu. To ti vydrží třeba i rok, že jo? No jasně. No, tak... Ale záleží, jaký tam máš zdroj, že jo? No, ale hádám, že podobně to funguje ve Star Wars. No tak jako Star Wars, jako to lokační, co se neřeší. Spíš se neřeší, no, aha. Spíš oni jako Imperium, oni to bylo spíš jedno, protože měli neomezený zdroje. No jasně, tak si ale... v podstatě mohli dělat, co chtěli. Přesně že? Tak. A spíš jediné, co oni řešili, než krádež lodí, no. Byly vstupy na imperiální základny kvůli získání informací. Aha, takže tam kdyby šel prostě nějaký agent
a oni by zjistili, že to je agent, tak ho tam pravděpodobně zabijou. Ono to většinou se tam posílali přeprogramovaní droidi. Aha. Podle to, že se to poznalo podle toho, že ten droid se choval úplně jinak, než kdyby byl imperiální. Aha. Nedodržel směrnice, prostě byl zbrklej. A ono si to nedalo třeba jako vohcat tím způsobem, že bys tam vlastně dal svůj program, ale nastavil to tak, aby to dělalo to, co to původně dělat mělo. Akorát bys v tom měl třeba nějaký skrytý podprogram, který by tomu v určitý čas vydal nějaký rozkaz, aby to udělalo. Ne. To nešlo? No jako neví se o tom, nepoužilo se to. Jo. Většinou právě ono jako Imperium bylo chytrý, ale v tomhle tom si jako byli dost jako... Měli takzvaný agenty, kterým se říká ISC, Imperial Security Systems, no. Který lítali v upravených lodích po galaxii a měli v podstatě implantáty v mozku, aby byli propojeni se všema jednotkama, třeba droidama, kdekoliv v galaxii. Takže dokázali hacknout třeba svého vlastního droida a dokázali ho na dálku ovládat. Taky dobrý. Ale hádám, že někdo mohl hacknout i ty agenty, hádám. Přesně tak, Imperium, přesně tak, ono to bylo v Rebels. Jo, aha. To bylo v Postalcích a tam se stalo to, že oni hackli Rebelům droida, jejich hlavního droida, a oni to zjistili, že je pod kontrolou, protože on ten droid byl sprostej, neměl rád prostě posádku. A najednou prostě byl milej, dělal jim kafe, pomáhal prostě. Chápu, že... Takže to bylo jasně dává smysl, že no prostě... To jo, že, nakonec... že s tím je asi něco v, jako v nepořádku. Nakonec se zavřel prostě v jejich vlastních lodí a oni museli vzít vlastně energii a napumpovat to do něj. Jasný, a ta energie z toho droida šla do těm Imperialům a odpálila jim celou loď. Taky dobrý, takže v podstatě něco jako EMP. Ne, zkratovali jim systémy. Taky dobrý. Ne jako EMP, ale skrz toho droida mi udělali zkrat. Tak úplně nechceš. V podstatě tam nahrali virus, kterým zkratoval celý reaktor a bouchla jim odsla. To úplně nechceš, jako ten můj, když tam sedíš jenom si říkají, v podstatě jakože, a jako ty to asi smohl heknout jenom na nějakou vzdálenost toho droida, ne? Zase nebylo většinou ty, většinou ty lodi byly pár seků od sebe. Od místa, kde se to stalo. A Parsec to je kolik kilometrů? Parsec to je v podstatě solární systém. Aha, Star Wars, Parsec ve skutečnosti je délka rychlosti, takže vzdálenosti. Ve Star Wars je to Parsec jako vzdálenost. Takže v podstatě můžeš to srovnat celou sluneční systém. Takže v podstatě světelné roky, když bych to řekl jednoduše. Ne, světelné roky máš cestování hyperpohlem. Ale Parsec máš vzdálenost mezi systémama. No, třeba vzdálenost, ono se to měří třeba, když se měří třeba Coruscant a Tatooine. To jsou v podstatě Coruscanty střed galaxie. No to jo, že? A Tatooine je jedna z planet úplně na konci. Ta planeta je vzdálená třeba 60 parseků. To znamená, že ty, abys tam musel letět, za prvý musíš mít silný hyperpol, tak to jsou jasný, řady. Že? Řada 1, řada 2, řada 3, nejlepší je řada 3. Takže s řadou 3 v podstatě čím větší můžu... loď, tím lepší hyperbon. Takhle takže, to řeknu. Jasný, takže já nevím, já jdu... Pokud bys měl lehkou stíhačku, nebo frachták nákladní loď malou, to jsou řady 1, neboli na malý vzdálenosti. Řada 2 mezi systémama, neboli třeba na vzdálenost třeba 10-20 parseků. Jasný. Řada 3 přes celou galaxii. Aha, takže s řadou 3 bych mohl... To má třeba Star Destroyer. To má třeba Star Destroyer. Tak to jsou ty imperiální hlavní křižníky. No tak ty mají nejlepší hyperplány v galaxii, protože Imperium to no, je. Tak to dává smysl, že... To stejný republikový venátory. Tak to mají taky asi ty nejlepší v podstatě, že... Ty měli řadu 2, protože to ještě nebyla taková dobrá doba. Hlavně si vem, že... No. Co je lepší? Mít hod té silná, nebo mít hod, co dokáže rychle cestovat, kdyby se něco poslalo? To je spíše lepší ta druhá varianta, když můžeš rychle cestovat a přemístit svoje síly. Právě. Nebo je stáhnout a přeskupit, že? Přesně, takticky. To jako takticky dává smysl, že? To se dělá i v dnešní době, že? No, tak abych to dořekl o tom parseku. No. Tatooine je v zádech něco kolem 40-50 parseků, 46-47. A cesta tam i s nejlepším hyperpohonem by ti trvala třeba den. Aha, tak je dobrý. I když bys letěl přes rychlost světla. Aha, což vlastně v podstatě ve Star Wars dokáže skoro každá loď. Přesně tak, lítají až 4-násobek rychlosti světla díky hyperpohonu. Taky dobrý. Stále záleží prostě na výkonu lodi a na hyperpohonu. No, jestli celkově na hyperpohonu, jestli tam není závada a podobně, že? Ne, to nemyslím kvůli závadě, já myslím kvůli ty třídě toho hyperpohonu. Jo, aha, tak ono to podle toho odbíralo i energii lodi, ne? No, to se používalo výtažek ve Star Wars palivo hyperpohonový, není klasický, jakože se používá na motoru, aha. Což je plazmový palivo, no, ale používalo se výtažek z vesmírných verlib, takzvaných purgilů,
což jsou verliby, které mají přirozený možnost vstoupit do hyperprostoru tím, že se nadechnou. Aha. Oni se v podstatě nafouknou, a tím... roztáhnou svoje prostě ploutve a skočí do hyperprostoru. Tak to je hodně dobrý. Oni se lovili a právě díky ním se právě získá palivo. A ono se zase získávalo, hádám, asi nějak synteticky si myslím, ne? No, ono to tam je nejspíš jako pravděpodobně. Jako, myslím v éře třeba Staré republiky se to používalo. Tak tam se to asi hodně lovilo, že? Třeba kdybych teďka vzal dobu třeba v epizodě, právě třeba posledních epizod, epizoda 9, epizoda 8, jasný. Tak už to je jeden z ohrožených druhů galaxie. Aha. Že jsou skoro vylovený. Jasný. Protože samozřejmě palivo. No jasný, že. Teďka, co se ví, tak to je dělaný teda syntetiku, že jsou na to fabriky. Aha. Že jim stačí jenom pár vzorečků a oni, to v podstatě, oni si z toho v podstatě dokážou vyrobit. Naklonují to a namnožují ty vzorky. Oni si z toho v podstatě vytvoří neomezené množství, když se to tak vezme, že jo. No. Jako v podstatě takhle se to dá udělat i u klonů svým způsobem, ne? To jo, ale klony nebyly dělány tím, že by něco spotřebovali. Aha. Klony byly dělány jenom tím, že se za vzorek z nájemného lovce Jango Fetta, no. Ten se hodil do bakta nádrže, tam ten klon vyrostl. Aha. A jediný, s čím byl vylepšený, měl dvojnásobnou rychlost růstu, no, že nepotřeboval třeba 18 let na dospělost, ale stačilo třeba jenom 6-7. Aha. A hlavně měl zabudovaný inhibiční čip, co znamená, že byl poslušný. Plnil rozkazy, aha. Což samozřejmě vzniklo z rozkazu 60. Že... Těch rozkazů bylo několik. Těch bylo myslím, že 150, ne? Těch v legendách mám pocit. No v legendách, kanonicky je poslední číslo, myslím 102, 103. No jasný. Ale to si těka fakt neřeknu, ono se to pořád mění kvůli seriálu. Jo, to nevím, že jo. No, ale nejznámější je samozřejmě rozkaz 66. Order 66. No, vyhlazení Jedi, jo. No a v podstatě, jestli máš ještě nějakou otázku. Hele. Jakože k tomhle tématu nemyslím jako jiné čí začínat, protože jasně, to by se tady mohli být celý den. No to jo, že jo. Hele, asi, to jo, když nad tím tak přemýšlím, tak jako takhle k tomuhle tématu otázku nemám, ale pro diváky mám otázku další, do eventuálně pro další téma, a do další téma bych si vybral klonové války. Mm. A jakoby důvody, proč klonová válka začala. To se ví, ale jasně, dá se to no, o tom mluvit, jasný, to je dobrý téma, to je jasný, má to svoje důvody. No to jo, že. A taky potom jakoby další, taková podotázka, kolik Jediů ten rozkaz 66 nakonec přežilo? Neví se to v číslech, ale ví se to v procentech. Aha. Přežilo 7% z celých prostě 100% Jediů. No jasně, to není moc. Není no, protože když bylo... Jako v rychlosti, když ti to řeknu, no. Když byl vydán rozkaz 66, byl velmi jeden problém. V tu dobu byly rady, takže tam bylo hrozně procent Jedi. Důležitých Jedi. Jasně, v podstatě ten nejsilnější. Hlavně když to vemu ještě v rychlosti, hlavně vem, že když proběhl rozkaz 66, Jediové i kloni byly rozsvětý po celé galaxii. No jasně. Každý Jedi měl svý klony. Aha. Takže tam byla fakt malý procento, který přežilo, že? Přesně, buď Jediové, který klony nepoužívali, anebo zrovna co nebyli v akci a byli prostě někde... Jasný, anebo co jim... Na mírový třeba tam. Jasný, anebo co zázračně nějak zdrhli. Jo, přesně. Jednoduše řečeno, že? No. Tak jo, tak já děkuju, že jste sledovali první epizodu. A samozřejmě pokud máte nějaké možnosti, pište do komentářů. A my se uvidíme v další produkce. Jo, takže zatím čajou. Ať vás provází síla a nezapomeňte odebírat, komentovat. Lajkovat. A najdete sdílet. Nás. Přesně, najdete nás na Facebooku, Instagramu, YouTubeu a TikToku. A TikToku. Čau. Čau. Viděli jste video od produkce Galaktického podcastu. Děkujeme, že jste sledovali naši produkci a nezapomeňte nás odebírat na sociálních sítích Facebook, Instagram, YouTube a v budoucnu možná i Spotify. Děkujeme, že jste sledovali naše video.